Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat, jsme zpátky u Let's Playe na World's End, Chapter 1. A pokračujeme dál tam, kde jsme skončili. Tučím to hnedka po tom, co jsem skončil minulý part, ten první, protože mě to tady celkem dost chytlo. Co to je za hluk? Chieftain. A obdivuju tu angličtinu. Typek si zapálil s klidem. Nerozumím ani slovo, no já skoro taky ne. Oni ho vykopli, ha. I dokonce Vadima chtějí rozbít, zabít. Takže ten se přidá k nám, cool. Vladim se přidal do party, ok. Mohl bych zapnout teda zvuk. Omlouvám se, měl jsem mluvit play kvůli práci ve Vegasu. A ty máš jenom throw, ok. To bylo pěkně pitomý. Doufám, že můžu aspoň... Já jsem chtěl jí, ne dětka. Sakra. Jo, the cancel. Ještě nemůžu, ok, tak dáme dětka tady dopředu. Teoreticky se mi mohl nechat přijít nahoru, ale asi... si to udělám takhle. End turn, yes. A že jich tam je? Pích, miss. To rád slyším vždycky od někoho cizího. Prase. On může házet z vrchu, to je hajzl. Zabijem první tohodle. 29, dobře ty. Dáme se zaruji tohohle blbečka. Měl by asi zdechnout. Ještě není mrtvý. Teď zkusíme mu dát spí... Cože? Já myslel, že teda ho dám, ale tak nevadí. Aspoň ho zastřelíme. Move. Jsem se tam dobře stoupil s tím... s tím dětkem. Nevadí, tak aspoň tam toho. Flamebow. Jsem udělal pěkně blbě teda. Aspoň se schovám. Za tanka. Spíš skoro tanka. End turn. Hajzl. To nás dá dva, tyjo, to je blbeček. Na toho si musí dávat bacha a nestát v řadě. Aha, to vypadá, že bude asi tak nejsilnější tady. Obírají teda královsky. 110 HP. Double step, poison knife. Jsou ti slabší, ty vždycky asi první. Mrtvej.
prostě tady tohohle zezadu. Toho nebezpečného zabiju asi první. A první spír. Jak to, že blocked? Mist, na to si děláš srandu. Ještě jedno. 31, dobře ty. Já nemůžu ani move. Punch. Co mi zbývá? Knife. Flamebow. Já nemůžu, já jsem tak blbej. Proč to tak blbě dělám vždycky? Čemu to bylo? Musím být trošku chytřej. Pitomí schody, musím je nechat k sobě přijít, to bylo logičtější. Můžu možná hrát dvakrát, že tohle je tak blbý. Poisoned. Teď mi dědek zdechne, tyjo, jsem ho vyhealovat. Soma. Ten je slabý. Ne. No, attack. Šaf. Já ho chci prostě dát do prdele, mě to sere. Tak zdechni, kámo. Grab. Tak tohle musím zabít hnedka, už mě tam taky pěkně štve. A podařilo se mi to, jej. Konečně. Flamebow. Na šéfa. Nemůžu sbírat ty týpky, to je priceless. Možná můžu sbírat ještě tohle, ne, nemůžu. Set direction od stěny. Head turn? Yes. Ty šel takhle. Jsem se taky mohl otočit s tímhletím borcem. Ah, fuck. Ubírá jak prase. Šaf. Ok, teď dědek udělá dvojitý útok. Ještě jednou. Ne, já nemůžu utočit, sakra. Cancel. Knife. Throw. Zdechni. Tady ten to má za sebou. Skill pointy. Flamebow na šéfa. Tady má 34 HP a já se jo, dostanu se tady. No, ale už nedám jeho, takže... Punch. End turn. Ne, dědek nám zdechne, ne. Fuck. Jsem zapomněl čekovat ty healy. Teď jsem se pěkně nasral teda.
blbečku. Techni, cípe. 25 skill pointů za něho, to je dost. Switchblade, zloteky. No, vyhráli jsme, to bylo rychlý. Takže stačilo zabít jeho. Konečně, nějaký dobrý oběd nebo jídlo. A máme prase. Zabít 10 praser, už máme jedno. Když ten člen gangu s náma furt je, tak jsme ho, jo, najali. To náš enforcer. Skeezer, please. Loyal my ass. Že nejsme tak na mizině jako předtím, máme ještě blbýho týpka. Zabili jsme 20 členů gangu, co ještě víc? Epizoda 2. Historka. Bavíte se mlátit, je? Mlácení, chlastání, sprejování. Red alert. Mayday, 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 co se stalo? Jako by si měl v zadnici divoký včely, co se stalo? Ale máte furt stejný dres, mimochodem. Unesli jeho drahýho kámoše. Nech mi číst ten note. To by rezignoval? Nemožné. Byl to můj farmacist. Takže jeho dealer. Do zbraní. Takže možná to tak ani není doopravdy, třeba nebyl unesený, protože to znělo divně. Ticho. Nevidíte důležitost té mise? Potřebuju svoje drogy, svoje hulení. Musíme vydělávat, aby jsme tu mohli zůstat, jo? Myslím, že museli vydělávat něco. How fickle of you. Takže jdem na to. První shop, jestli tam není něco novýho v obchodě. To je brďo, no tady je nových věcí teda dost. Ty jo, tady to je. Jedno healovadlo. A crossbow určitě. Switchblade už máme. Oblečení bychom taky mohli. Edit close. Leave shop. Party. Co mi vůbec vladím? Kidney jab. Prevents attack at one turn. To zní hodně dobře. Takže learn. Inventář. Switchblade, on má všechno dobrý. Isabel. Dežer. Switchblade, to je lepší. Jo, no to equipl asi samo lepší věci, koukám. Tím líp. Tak, save.
pojďme se podívat teda na... Yes, ready for battle. Do toho baráku, cool. Štěstí se na nás směje, tak jo. To jo, pěkný barák. Musíme se připravit. Si ten idiot myslí, že dělá. Ukazuje toho fakáče. Musíme jít na garda. Decoy. Intruders, alert! Oh, okay. Crow. Ještě jednou. Hmm, 43 má. Můžeš střílet? Ne. Vadí. Na něho nestřílej. Tak ještě dětka. Answeren, yes. Ke mně stejně ještě nedojdou. Pěkná sofa. Miss. To může na tři políčka, to jo. To je teda krutý, že nestát za sebou. Proč ten děda tam nešel? Ježiši, já jsem ho nenaklikal, já jsem debil. Perfektní. Pro? Ještě 33. Ne, ještě ona nemůže už chodit. Tak crossbow, no. Yes. To bude teda zajímavý, ty vypadají silně. A naštěstí mají mis hodně často. 24 je dost. To ubírají strašně moc. To asi nezvládnu na poprvý tady ten fight. Proč? Cancel move. Sem. Co je tam blocked? Řekni mi, co je tam zablokovaný. To má málo hápek. No jasný, tak toho odstřelíme. Ten to má za sebou. 5 skill pointů. Flamebow. Miss, to si děláš randu, ne? Move sem. Overhead slash. Ty jo, hodně hustý. Ještě item, asežer. Tohle sedativum nějaký. End turn, yes. Jak víš, že takticky musí se rozutýct.
cancel move. Musím z boku, abych nezranil toho Igora, nebo jak se jmenuje. 35 zlotek. Flamebow, boom, headshot. HP, ještě má 37. Blok, co je tam zablokovaný zase? Tak punch, no. A end turn? Počkej, ještě se otočkám. Grab, ok. End turn, yes. 37, to si děláš srandu, teď mi zdechne. Čo upíchají k smrti tady ti debílci. Ty ještě to přežil, jak je to možný? Hlavně uteč. Usona. 26. Na ty debilky už nedojdu, takže... Dám tady tomuhle ty... Ne, to jsem jí dal taky, to jsem nechtěl. Knife? Sardinetin, yes. 20 zloteků. Teď se. Musím. Jak může být blokovaný? On mi blokuje spear asi. Enter, yes. Ještě 3. Necelý 3. Ty jo, ještě bych málem zdechl. No a zdechl mi. Úžasný. Debilku. Dosad kuší, umři. Yes, ještě 2. Overhead slash. Tak ten už to má taky za sebou. Cancel, grab. Hodím mu to na hlavu. A flame crossbow. 20 HP, kolik ještě má? Ještě 38. Můžu ještě chodit s tebou? Nemůžu. Enter, yes. Co pak vybírá, tyhle, to není možný. To nevím, jestli na něj budu moct vystřelit. Jo, budu. Když děda trošku uhne, tak možná ho zabijeme teďka. Miss, no to je perfektní. To je skoro po každý, tyjo, na ten pitomý jeho útok. Endstrand, doufám, že mi nikoho nezabije. Ten start. Knife. Tak a je po něm, jej. Yes. Haha. Vyhráli jsme. Foolish Rufian. Či co dál? Musíme se dostat dovnitř. A další fight. Jsme na tom zhýli, jsme vyhýlovaní zpátky, ok. Takže další bitvu si dáme v dalším partu, takže zatím čus.